Jestli můžu být zcela upřímný, lidé jako jste vy se mi nelíbí. Dobře, ale nemůžeme si být všichni sympatičtí. Měl jsem v úmyslu mluvit s vaším otcem. Není tu. Aha. A nevrátí se. Vy do téhle rodiny nepatříte, že ne? Proč ne? Jste totiž slušný člověk. Máte přesně 30 vteřin na to, abyste opustil naší firmu. Nejde o nic osobního. Je to jen obchod. Vyřiďte svému otci, až se mi ozve. Proč by to mohla být růžena rozloučenou? Nechci, aby si smyslela, že na tebe tlačím, ale potřeboval bych vědět, jestli na tebe mám čekat. Jak jestli máš čekat? No, rád bych věděl, jestli má vůbec smysl na tebe dál čekat. Ne, na tuhle otázku ti zatím odpovědět nemůžu. Mám tě ráda, vážím. Ano, to já vím, já vím, že mě máš ráda. Ale jde o to, že chci slyšet něco o lásce, něco jako je mi s tebou hrozně dobře, chtěla bych být s tebou pořád. Miluju tě a chci si tě vzít, prostě něco o lásce. Je mi to líto, Sergio, ale já o lásce mluvit nemůžu. Nemůžu ti říct, že tě miluju. Jednu velkou pizzu. Jo. Malou pizzu. Jo. Střední pizzu. Jo. Jednu velkou. Počkejte, vydržte chvilku. Co jsi dělal dneska ráno? Povídej, co jsi udělal? Kouknul jsem se do zrcadla a popleskal jsem se. No co jsi měl k obědu? K obědu jsem neměl nic, to popleskání mi stačilo. Co to s váma je? Vy jste se zbláznili. Kdo vám řekl, že tu máme pizzu? Vždy tady pizzu nevedeme. Neřekl jsi mi, že mám udělat těsto? Že budeme dneska dělat pizzu? Ano, pane. Ne. Tady pizzu nevedeme, tohle jsou veselé noky. Nabízíme všechny druhy těstovin, ale pizzu ne. Radši tě popleskám sám. Běž pracovat. No, běž. Vařil jsem pro nic za nic. Takže jsem na ní zakřičel a ona hned zmlkla. Ano. Okamžitě se uklidnila, byla jako beránek, jako ovečka. Mám takový pocit, že se ti Lina dost líbí. No, že se mi líbí? Holek jako je, ona se kolem mě motá spousta. Nemotá, proto se ptám. Oh, jsi zavtipný, ho. Radši mě moc nepokoušej. Pořád jsem ještě zraněný tou záležitostí s tvou sestrou. Pořád ti to leží v hlavě, nebo? Jo, leží mi to v hlavě, protože jsi mě zradil, kamarád. Nezradil jsem tě, zachránil jsem tě a to je něco úplně jiného. S Viktorií bys nebyl nikdy šťastný. Že ne? Ne. Proč ne? Řekni mi jediný důvod. Nesnáší tě. To je dobrý důvod, fakt, že jo. Ano. A promiňte, myslela jsem, že tady nikdo není. To nic, Lino. Jak se máte, pane Bobě? Ahoj, Lino, dobře, ano. Musím uklidit pracovně. No, knihovky, no, spousta prachu. Proč ne? Prosím. Jo, pardon. Jistě. A tady je všechno tak vysoko. Sotva tam dosáhnu. Kde jsme to byli? Teď si nějak nemůžu vzpomenout. Ano. Ještě tady. Chceš radu? Jo, poslouchám. Já myslím, že tvoje budoucnost je přímo tady. Fakt si to myslíš? A teď si zaspíváme. Ano, teď si zaspíváme. Čichy! Niente
voglio niente spero a tenere sempre a fianco a me. Sì, sicure chi sta fuori, con io so sicure te. Poi vita, cicchi, poi cicchi, mia, cicchi, o cuore, di visto cuore, ci stato un primo amore, o prima e l'ultimo sarà per me. Poi vita mia, o cuore, si state, o primo amore, o prima l'ultimo sarà per me. Takže tak, tak na tom jsme. Co ti teda Sergio řekl? Sergio chtěl, abych mu dala nějakou jistotu. Docela ho chápu, ale... Jistě, chápeš ho, ale co? Ale já ho zatím o ničem ujistit nemůžu, neptej se mě proč. Prostě nemůžu, nemůžu. Poslouchej, milý, a víš určitě, že miluješ Sergia? Já si vlastně nejsem jistá vůbec ničím. Brunet je fakt bezvadný člověk, ale abych pravdu řekla, je to spíš milej, spolehlivý kamarád. Nemůžu říct, že ho miluju, protože miluješ mě. Ale nemusíš to říkat, já to vím. Zajímalo by mě, kde tu jistotu bereš. Vím, že tě miluju, milý. Neříkej blbosti, ano. Není to blbost, je to tak. Na svatbě mé sestry jsme se skoro vzali, já milujeme jeden druhého. Já si tě vždyť nechtěla, byla to jenom legrace. Jsi zbabělec. Co jsem? Jsi zbabělec. On řekl, že jsem zbabělec. Ne! Neříkej o mě, že jsem zbabělec. Já nejsem zbabělec. Z toho se nevykroutíš. Znám ženy dobře, máte spoustu řečí, bla, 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 a všechny jste zbabělé slepice. Nejsme žádný slepice, zlato. Máš pravdu, možná jsem zašel příliš daleko. Všechny nejste zbabělé, ne, jen většina z vás. Děje se něco? Myslím, že to byste mi měla říct vy, ne? Nerozumím. Slyšel jsem, že vy a váš manžel jste se udobřili. Ano. Ano. Že by mě to netěšilo, právě naopak, co Bůh jednou spojil. Já vím. Víte, dělám si starosti o svého bratra. Nestor odlétal do Itálie s jistotou, že tady má ženu, svou partnerku a... Ano, já vám rozumím, otče, ale i když se člověk snaží, city se nedají potlačovat. Takže doufám, že to chápete. Ano, chápu. Ale dnes ráno jsem s Nestorem hovořil po telefonu a on o situaci, která zde nastala, vůbec neví. A já myslím, Luizo, že není správné, že jste mu nic neřekla. Víte, není to správné. Existují věci, které po telefonu řešit nelze. Ale pochopte, že není možné, abyste ho nechala žít ve lži. Můj bratr mi říkal, že vám telefonuje každý den. Ano, je to tak. Je nutné, abyste mu řekla pravdu. A abyste mu ji řekla co nejdřív, protože on s vámi počítá, spojuje s vámi svou budoucnost. Poslouchejte, otče, ráda bych vám něco řekla. Vždycky jsem si vás velice vážila, ale nepleťte se mi, prosím, do života. Luizo, pochopte, že tady nejde jenom o váš život. Děkuji vám za návštěvu, otče. Stopte. Přestaň si hrát na vtipnýho, ano! Promiň, ale tohle je můj pokoj a já odpočívám. Vtrhnout sem jako gangster taky není vtipný. Nejsem zbabělec! Ale si, máš nejsem žádný zbabělec!